Jsme manželé 10 let, máme dvě malé děti, spoustu práce. Když si uděláme čas, věnujeme ho dětem. Pro sebe s manželem téměř žádný čas. On mi kolikrát naznačuje, že mu chybí sex, intimnosti, že se mazlím akorát s dětmi a on nic. Mě děti naplňují tak, že nemám už žádnou potřebu vyhledávat ještě nějaké mazlení s manželem. Do intimností se nutím pro dobro rodiny. A před pár dny jsem přišla na to, že navázal takový lehce intimní kontakt s jinou ženou. A věřím, že to je jenom spontánní, neplánované, že tam další hlubší city nejsou. Ale já teď bojuju s tím, jestli zůstat anebo odejít. No a na Facebooku na mě vyskočil retreat pro páry. Na jednu stranu si říkám, že by to bylo dobré jet na párový kurz a zkusit na vztahu zapracovat hned, než si vytvořím nějaký trvalý blok, taková naše poslední šance, anebo nechat vše raději uzrát. Je pro mě těžké si teď představit jakékoliv intimnosti a absolvovat kurz třeba déle. Pak jsem dostala podobný dotaz. Já ho přečtu k tomu a pak zareaguju na obojí najednou. Jsem zoufalá, jak jinak. Muž se mi během měsíce zamiloval do jiné a chtěl by s ní odejít. Jsme spolu 10 let a máme dvě malé děti. Opravdu to jsou dvě jiné ženy, jo? A opakuje se to 10 let, dvě malé děti. Nevím, zda mám o něj bojovat, anebo ho nechat jít. Je ochotný jít se mnou na váš retreat pro páry, ale nevím, zda by to mělo význam, když momentálně miluje jinou a je ochoten opustit rodinu. Tak jdu na to zareagovat, protože tady je tolik impulzů, ke kterým bych chtěla říct pár slov. Nejprve, pro ty z vás, kdo jste v nějaké podobné situaci, máte malé děti. Vy jste vlastně v jednom z nejkřehčích období vztahu. Protože děti zpravidla představují extra zátěž, jste vytížení psychicky, fyzicky, časově, energeticky. A do toho, jak i třeba bylo zmíněno v jednom tom dotazu, žena, pokud jsou děti ještě menší, tak je velmi často dost vytížená tím kontaktem s dětmi. A často pak už nemá potřebu ničeho a nikoho, jenom takový, jako nikdo na mě už nemluvte, nikdo se mě nedotýkejte, já potřebuji být chvíli sama, psychicky i fyzicky. Což samozřejmě není úplně výhodné pro intimní manželský život, protože na té druhé straně může být, tak jako v tomto případě muž, který říká, já s tebou potřebuju být, já tě miluju, já se tě chci dotýkat, já se s tebou chci milovat, já potřebuju s tebou žít intimně a nejenom se starat o naší domácnost a děti společnými silami a kamarádit se. A tohle je velmi častý model. S tím, že žena v dané otázce ještě říkala, ale já se musím nutit do těch intimností. Takže pozor, jo. Jednak určitě bych nikomu nedoporučila, aby se nutil do intimností, protože tím si vytváříme odpor, ale současně je velmi důležité podívat se na to, jak udržet intimní život s partnerem. A to může znamenat změnit pohled na intimitu, změnit pohled na sexualitu, najít nové způsoby, jak být nejenom v tom mentálním, psychickém, komunikačním, ale i fyzickém kontaktu jeden s druhým. A pokud mi to není příjemné, tak pojďme hledat způsoby, které pro mě příjemné budou. Třeba může být pro mě nepříjemné to, že mě partner vzrušuje, když já bych si potřebovala odpočinout, ale tak můžu třeba přijmout dotek, který je láskyplný, laskavý, který není primárně stimulující a skrz to vytvořit úplně jinou atmosféru. Protože i když jsme třeba přesycení doteky, impulzy, navzdory tomu můžou být doteky, které nám příjemné jsou. Takže je to o tom hledat způsob, jak být v tom intimním kontaktu, tak aby v tom i ženě bylo dobře. Ale apel na ženy, které třeba zrovna jsou v podobné situaci a říkají si, že hlavně žádný doteky, jenom spát, tak chci upozornit na to, že nebývá úplně OK, aby si muž řekl, tak jo, v pohodě, já teďka 5 let budu žít v celibátu.
A většinou to vyústňuje ve stoupající napětí, ve workoholismus na straně muže, anebo potom třeba i v nevěru. Takže na to jsem chtěla hodně, hodně upozornit a já vím, že tahle situace je pro mnoho dvojic velmi častá s různými obměnami, ale je to téma, které nějakým způsobem je přítomné a je dobré se na ní podívat, nestrkat hlavu do písku, neříct si to přejde, protože někdy potřebujete opravdu mnoho let a ta situace se spontánně nemění. Takže hledejte způsob intimního kontaktu, který může být láskyplný, třeba nevzrušující, ale zahrnuje intimitu. Právě proto je v tomhle ohledu často nádherný ten koncept takzvaného vědomého milování, kdo mě nějakou dobu sledujete, tak už jste to mohli slyšet, což je intimní kontakt a milování, které já nezahrnuju do té škatulky konvenční sex, kdy se jdeme vzrušit, jdeme se stimulovat, máme jasný tah na branku, pracujeme na tom, jo, takový vlastně svým způsobem výkonový sex, který nám někdy plyne krásně, když je tam vášeň, ale někdy neplyne vůbec. Vědomé milování má úplně jiný charakter a často bývá velmi dobře přijímáno i těmi, kdo by tomu běžnému konvenčnímu sexu řekli ne. A současně je to způsob, jak se hluboce zblížit a jak být v intimním kontaktu jeden s druhým, jak prohloubit to láskyplné pouto a současně třeba i léčit různá zranění ve vztahu. Protože vědomé milování je doslova milování, je to jak skrze tělo dělat lásku. Jo, a už jenom tuhle perspektivu, když si vezmete do sexu, že to není o tom, jak udělat vzrušení a jak se udělat, ale jak skrze tělo vytvořit víc lásky. Tak se najednou milujeme a dokonce k tomu můžeme být klidně i unavení a nemusíme být nejlépe naladění. Ale přesto přeze všechno můžeme aspoň do určité míry vytvořit láskyplný kontakt mezi sebou. A to je obrovsky podporující a léčivé. No a potom tam byl vlastně dotaz od obou těch žen, přestože každá v malinko jiné situaci. Jedna říkala, natrefila jsem na váš retreat pro páry, což je víkendový kurz pro páry, pro zlepšení nebo doslova i záchranu vztahu. Záleží, kdo přijíždí s jakým východiskem. A jedna žena psala, nevím, jestli tam vůbec mám jezdit, protože mě to vlastně zranilo, že ten muž má jinou partnerku, i když to nevypadá na žádnou stabilní partnerku, ale jednorázovou situaci. Ale zranilo mě to, dotklo se mě to, vlastně jsem se ještě víc uzavřela a dokážu já vůbec být v intimním kontaktu s tím mužem. Tak k tohlemu já bych řekla, že podle popisu ten intimní kontakt tam nebyl moc dobrý už ani předtím. Jo? Že se to vlastně tedy jenom jako nabaluje, že teďka je o důvod navíc, aby nebyl intimní kontakt. Ale to, že není intimní kontakt, probouzí větší a větší propast. Takže já bych nečekala, já bych opravdu jela na ten retreat, i když mám pochyby, i když mám třeba v sobě právě to zranění a moc se mi s ním nechce, jenže je to situace, kdy se to odleží? Velmi pravděpodobně ne. Takže já bych do toho skočila rovnýma nohama. Tady chci poznamenat, že ten retreat pro páry je i hodně léčivý. A v tom smyslu, že nás, pokud tam máme bolavá témata, konfrontuje s těmi bolavými tématy právě proto, abychom je mohli překonat, abychom je mohli transformovat. A velmi silným způsobem vede ženu a muže zpět k sobě. Právě proto je to skvělý nástroj i na různé druhy odcizení a krizí. A druhá žena se ptá, má to smysl, abychom jezdili, muž je ochotný se mnou jet na váš retreat pro páry, a podotýkám, že to byl ten druhý dotaz, kdy se muž zamiloval do jiné ženy, ale je ochotný jet na retreat pro páry a žena se ptá, nevím ale, zda by to mělo význam, když momentálně miluje jinou a je ochoten opustit rodinu. Tak pozor! Takže tam jsou, řekněme, dva scénáře. První, svým způsobem horší pro ženu, pokud chce zachovat vztah, je muž si našel jinou partnerku, cítí se provinile a tak, aby se neřeklo, jede na retreat pro páry, aby to vypadalo, že se snaží. Ale to je ten scénář, který vůbec nemusí být pravdivý, protože muž si sice našel novou partnerku, ale je ochotný jet na retreat pro páry se svou současnou ženou. Takže já bych to spíš interpretovala tak,
že OK, zamiloval jsem se jinde, ale možná najdeme způsob, jak mít tu lásku a vášeň v tom vztahu s mojí ženou. Třeba je způsob, jak já se svojí vlastní ženou můžu cítit opět tak skvěle nebo ještě líp než kdy jindy. Pojďme to vyzkoumat, pojďme na to přijít. A to je ta perspektiva, se kterou já bych do retreatu pro páry vstupovala. Protože když se zamilováváme někde jinde, ať už žena nebo muž, tak je to zpravidla proto, že nám v tom stávajícím vztahu něco chybělo. Třeba tam nebyla pozornost od toho druhého, nebo tam byl mizivý nebo žádný intimní život. Jo? Neslyšel mě, nenaslouchal mi, nevšímal si mě, odháněla mě, nespala se mnou, byla na mě protivná, jo? A teďka jsem s někým, kdo mě naslouchá, kdo mě miluje, kdo mě obdivuje, kdo se mnou miluje. Většinou my v té nevěře skočíme po něčem, po čem jsme měli dlouho hlad. A když je tam ochota na tom vztahu původním dál pracovat, tak je to většinou ta perspektiva dobře, zamilovala jsem se jinde, ale já chci, aby to fungovalo v tom původním vztahu. Tak to pojďme prozkoumat, jestli to půjde. Jo? A zase v tomhle smyslu není co ztratit. Retreat pro páry je urychlovač, umocňovač, čistička toho, co nefungovalo, co haprovalo, co bylo nějakým způsobem bolavý. A současně vám to dává právě takovej hodně, opravdu hodně rychlý rámec, jak přetavit některý náročný témata. A podívejte se klidně u mě na webu na recenze k retreatu pro páry. Najdete tam spoustu, ale spoustu naprosto převratných příběhů. Od toho, chtěli jsme se rozejít, chtěli jsme se rozvést a teď jsme zamilovaní jak nikdy předtím. Jsme spolu 30 let a už jsme si říkali, že to vedle sebe tak nějak dožijem a to, že můžeme být do sebe znovu zamilovaní, ještě víc než na začátku, to jsme nikdy vůbec nečekali. Nebo pochopila jsem tolik věcí vo vztahu, co jsem dřív nevěděla, kéž bychom to věděli dřív. A tak bych vám fakt doporučila, přijeďte, ať jste v jakýkoliv fázi, krize, nekrize, vztahový, protože vy můžete tolik věcí zjistit o sobě, tolik věcí jeden o druhým, rovnou na místě posunout a vyléčit třeba určitý témata, které mezi váma jsou bolaví. A zpravidla taky zjišťujete, kolik citů mezi váma je, ale bylo to takový třeba zasunutý a schovaný pod tím během toho každodenního života. A když říkám, že nemáte co ztratit, tak je to proto, že i kdyby se váš vztah nevyvíjel způsobem, který si zrovna přejete, tak vy zjistíte tolik věcí o sobě a tolik věcí o vztazích, že to vytěžíte i později v životě. Ale je za mě vždycky obrovská šance, že když spolu dva dorazí na retreat pro páry, že zažijou velký posun v tom vztahu s tím partnerem, se kterým přijeli. A že je to obrovským způsobem zblíží. A navíc, když máte spolu děti, jo, ono to může znít jako nějaký klišé, ale prostě je to tak, že když je ten vztah jenom o nás dvou, a jestli se cítíme dobře, tak svým způsobem samozřejmě žádný rozchod není jednoduchý. Každý rozchod bolí, ale bolí to vás dva. A když se rozcházíte nebo rozvádíte a nejste tam už jenom vy dva, tak to bolí i ty děti. A dost zásadním způsobem. Pochopitelně najdete i vztahy, kde ti děti říkají, ty jo, zaplať pánbu, že už jste se rozvedli, to bylo hrozný prostě. Ale v drtivé většině případů způsobujete takový to zlomený srdce na víc frontách. Není to jenom o vás. A tak mě je pokaždý líto, když vidím vztahy, které jsou prostě tam lidi, kteří se mají rádi, který vidím, že se mají rádi a který jenom neví, jak spolu žít, jak spolu komunikovat, jak překonat to či ono téma. Ale v zásadě tam není nic zásadního, proč by neměli být spolu. Jo? A tak proto vždycky říkám, vyzkoušejte to, prostě nemáte co ztrácet. Vždycky, než se rozejdete, než se rozvedete, dejte si minimálně půl roku, abyste ten vztah mohli změnit. Za předpokladu, že vás partner nebo partnerka netýrá, jo, prostě a tak dále. Jako, ale tady o tom nemluvím, jakože když je tam
já nevím, tyranie, šikana a další věci, tak z těch utíkejte. Ale pokud je to v zásadě zdravý vztah, kde si jenom nerozumíte nebo jenom spolu nespíte, tak bych teda určitě neřekla, zůstaňte tak do konce života, ale změňte něco, dejte si šanci na změnu. A pořád si můžete říct za ten půl rok, nejde to změnit, není nám dobře, jdeme od sebe, ale aspoň vyzkoušejte všechno předtím. Tak to je moje doporučení oběma ženám, co se mě ptali, každá v malinko jiný, ale v něčem velmi podobný konstelaci bych řekla, pojeďte, protože není důvod čekat na nějaký lepší jiný okamžik. A Retreat pro páry je víkendový formát. Já jsem pak dostala ještě jednu otázku a ta byla, jaký je rozdíl mezi retreatem pro páry a tajemstvím šťastného vztahu. Takže to tady rovnou vysvětlím, když jsem u tématu. Retreat pro páry je víkend, kam přijedete se svým partnerem. To znamená, že ve dvojici jedete na kurz, jste na místě, kde nebydlíte, jste v trošku jiný realitě, můžete zahodit vaše každodenní starosti a často i děti odložíte k někomu, kdo je může v daný okamžik pohlídat. A nebo když někdo má hodně malé děti kojené, třeba tak přijíždí s babičkou, s tetičkou, prostě s někým, kdo tam s tím dítětem celý den může být, ale počítejte, že nebudete mít moc času na svoje dítě. A tím pádem máte prostor být spolu s partnerem, což je pro mnoho dvojic taky docela vzácné, obzvlášť když máte ty malé děti. A je to současně velmi důležité pro tu podporu vztahovou. No a během toho víkendu se dozvídáte spoustu věcí, získáváte novou perspektivu na to, co se děje ve vás, co se děje mezi váma, co se děje ve vašem vztahu. Získáváte zpravidla i úplně novou perspektivu na intimitu, milování, komunikaci ve vztahu a i to, jak zacházet s emocema. Jak zacházet s emocema ženy a jak zacházet s emocema muže. Nejenom, že se věci dozvídáte, ale vy je rovnou prožíváte. A proto se mění váš vnitřní svět a vaše vztahová realita. Za mě osobně retreat pro páry je nejsilnější forma, jak vztah podpořit a jak třeba ve vztahu i něco změnit. Pak je varianta číslo 2 a to je retreat pro páry virtuálně. To je, když my vysíláme z retreatu pro páry, kde ti, kdo jsou doma, připojení přes Zoom, můžou vidět, co se děje na kurzu, vidí ale mě a Richarda, nevidí účastníky, účastníci jsou v anonymitě, ale můžete vlastně zažít výklad z kurzu, cvičení, která zadáváme na kurzu a projet si ten program doma s tím, že tuhle variantu využívají třeba ti, kdo mají děti a nedokáží je nikam dát na hlídání nebo z jiného důvodu nemůžou přijet fyzicky. A tam potom k tomu kurzu je i záznam na 6 týdnů, takže právě když byste měli děti a nedokázali jste být naplno přítomní během toho víkendu, tak tam máte další ještě čas, abyste si ten obsah prošli opožděně ze záznamu. A tohle je skvělá forma pro ty, kteří nemůžou přijet fyzicky z různých důvodů. Já nevím, partner pracuje, máte děti, nedokážete dostat partnera na fyzický kurz, ale z domova se podívá. A je to skvělá forma, tím lepší, pokud dokážete i doma nejenom poslouchat obsah, ale pustit se i do prožitku. Samozřejmě už to, že slyšíte obsah, je transformační, ale větší síla je, když ty věci jdete prožívat. Takže tam je za mě možná větší podpora, když jste na kurzu fyzicky, protože vás to v tom lepším slova smyslu donutí jít i do prožitku. Ale zase spíš záleží i na typu člověka nebo lidí, protože někdo řekne právě tím, že jsme doma, tak my se líp uvolníme a líp si to užijeme a naplno si to prožijeme. Jo? A současně vždycky je něco lepší než nic, takže pokud byste se rozhodovali, jestli virtuální retreat nebo žádný, tak virtuální je vždycky lepší volba, i když do toho třeba nepůjdete na 200%. No a pak je zmiňovaný kurz Tajemství šťastného vztahu, což je online kurz. Je to online kurz, který si zakoupíte v jakoukoliv dobu, není vázaný na žádný konkrétní termín, máte k němu přístup na mnoho let a setkáte se s části s podobným obsahem jako na retreatu pro páry, s tím, že je tam několik rozdílů.
Jednak retreat pro páry provázím spolu se svým kolegou Richardem, takže tam máte ženskou a mužskou perspektivu a on tam zase vnáší trošku jiné aspekty. Na živém retreatu pro páry je také víc prožitku. Je tam víc provázených cvičení, kdy projdete nějakou meditací nebo projdete nějakým párovým cvičením, dotekovým, dechovým. Takže na párovém retreatu je víc praxe, víc provázené praxe. V kurzu Tajemství šťastného vztahu provádím já, bez Richarda, a taky je tam spousta úkolů, ale řekla bych o něco méně než na tom živém retreatu. A co je zase hlubší, je ta část, která se týká doteku a vědomého milování. Takže ten online kurz Tajemství šťastného vztahu poskytuje takový jako hlubší ponor do toho intimního života. Oba ty kurzy se současně hezky doplňují. Já lidem z retreatu pro páry doporučuji, pořiďte si Tajemství šťastného vztahu, protože budete moci ty věci znovu připomenout, znovu slyšet, jinak slyšet, prohloubit a rozšířit. Ale kdybyste se rozhodovali, jestli jedno nebo druhé, tak já za mě osobně bych vás v první fázi pozvala právě na ten živý retreat pro páry. Pokud nejde nic jiného, tak cokoliv jiného je skvělá volba. Tak doufám, že tohle pomohlo i pro takovou lepší orientaci pro ty z vás, kdo se rozhodujete. V neposlední řadě bych ještě mohla zmínit, že volba retreat pro páry virtuálně, dívám se z domova, anebo Tajemství šťastného vztahu, je často i volba pro někoho, kdo třeba partnera nemá, ale chce se o vztazích vzdělat, chce se prostě lépe připravit, chce se něco dozvědět, anebo partnera má a ten partner říká, hele, rozvíjej se, ale beze mě. U mě je všechno v pohodě. A já to říkám takhle v nadsázce a současně s tím chci dodat, že někdy to, že ten partner nemá zájem o kurz, ještě neznamená, že to je špatný člověk a že byste se s ním měli rozejít, ale prostě má třeba svoje představy, které se mu nelíbí. Ty představy třeba ani nemají nic společného s realitou, ale on či ona si pod tím představují něco, co není s nimi v souladu. A proto říkám, není to vždycky známka toho, že by ten člověk vůbec nebyl ochotný změnám nebo vůbec nechtěl na vztahu pracovat, ale třeba potřebuje nějaký jiný přístup. A vždycky, když ten druhý nechce, tak zase máme možnost, že se podíváme, co můžeme dělat my sami. A máme poměrně široké pole působnosti. Není to jenom tak, že na vztah jsou vždycky dva. Protože když já něco změním v sobě, tak obrovsky ovlivňuju ten vztah. Je to skvělý, když se o změnu zajímají oba, když oba mají ten záměr a začnou oba něco dělat jinak, ale vím, že v realitě to tak vždycky není. A tak i dodávám, že i když třeba partner nebo partnerka nejsou tak nadšení do změny a říkají si, hele, rozvíjej se ty, u mě je všechno v pořádku, i tak máte pořád dost velké pole působnosti pro změny. Tak, to je pro dnešní vysílání všechno. Já doufám, že to bylo užitečné nejenom pro tazatele, ale i pro mnoho, mnoho dalších. Přeju vám, abyste ve vztazích zažívali spoustu radosti, spoustu lásky, spoustu vášně. A vůbec nevadí, když to není perfektní i s chlupama. Vztahy mají svoje nahoru a dolů, někdy je to jako horská dráha. Ale důležitý je pro dlouhodobý vztahy, abyste každou tu krizi vytěžili a vzali to i jako příležitost, jak vyrůst ideálně společně a jak vytvořit ve vztahu ještě lepší prostředí. Protože každá krize je i příležitost. Každá krize ukazuje, co nefunguje a buď nás může vést k tomu, že se začneme rozpadat a rozcházet, a nebo vede k tomu, že víme, aha, na tohle potřebujeme dát pozor, tohle potřebujeme opečovat. Tak jdeme do toho.